Tak dofrčili jsme do Valdézu, těsně před Valdézem jsme uhli doleva, abychom se podívali na jednu z největších rafinérií v Americe. Tady dále už nesmíme. A tady všude nahoře obrovský nádrže. 9 milionů galonů ropy se tady skládá, vede sem ten, no možná spíš odsud, ten ropovod, kolem kterého jdeme prakticky celou cestu. Před valdéskou rafinérkou jsme měli menší povídání s místními sekuriťáky. Nakonec to vše dobře dopadlo, ještě nám ukázali fotku medvěda grizzlyho s malými medvíďaty a teď už jsme dorazili do Valdézu. V informačním středisku jsme se podívali, zeptali na zajímavosti. Byl nám doporučen tady 30-minutový okruh po docích a potom kavárna a potom ještě nějaké místo, kam se dojede autem na přístaviště. A rozhodli jsme se teda pro všechny 3 věci. Teďka vyrážíme na ten 30-minutový okruh pěší tady po nějakém takovém zeleném poloostrově. Procházka byla skutečně geniální. To jo. Asi si budeme muset dát větší pozor na to, když někdo řekne, že to je krásná procházka, protože krásná procházka po Badnu. Bylo stejné jako projít se Modřanskou roklí, akorát tam není takový smrad. Tak a teďka jdeme asi podívat na Ferryway a potom někam na kafe. Tak máme tady cestu z Valdés domů. Další setkání s divokou zvěří, zatím teda druhá losice. Byli jsme v Totem restaurantu na večeři. A teďka frčíme domů. Losice už je taky po večeři. Po 10 minutách los nechce odcházet, je strašně zvědavej, třeba takhle načučuje. A dokud se nerozeběhne směrem sem, tak to bude dobrý. Máme to 120 km asi. Dublina, ale Dublina nám snad nemoknou stany. Předpověď říkala, že tam prší, ale tak snad to nebude úplně pravda. Pátek 14. června a dorazili jsme do Toku, což je jedna z nejvýznamnějších highway křižovatek na Severní Americe, v Aljašce teda. A máme tady půlhodinovou pauzu na prohlídnutí obchodu. Ráno jsme vyjeli z Glenalenu z Komáří výšky a pokračujeme prakticky bez zastávky, ať se taky někam dostaneme. Máme to asi 2 hodiny na hranice s Kanadou. Tak ještě, abychom se podívali, jak to tady vypadá kolem, tak jsou tady prakticky samý dřevěný domečky, tak maximálně patro vysoký. Jinak nic, tohle je místní knihovna a informační centrum. A ta nejslavnější křižovatka je hnedka tady tohle, doprava je to na Kanadu.
dozadu, jakoby dál, tam jsme přijeli my, to je na Anchorage, doleva je to, nevím, jsem tam les, jako vždycky žádná zvěř, nepotkali jsme kromě těch 2 losů ani ptáka, snad si to teďka v Kanadě lepší a už konečně uvidíme nějakého toho méďu, že jsme tam neúspěšní. Jdeme do gift shopu podívat se, co mají a zkusíme se připojit na internet. Tak jsme v návštěvnickém centru, respektive v gift shopu strávili 20 minut, koupili jsme naprosto obří zmrzlinu, prakticky všichni, byl tam zadarmo internet, byl tam zadarmo i kafe, takže jsme se snad konečně probudili po náročné cestě, budeme pokračovat směrem na kanadské hranice a zastavíme se tady asi určitě i cestou zpátky nakoupit, že člověk získá jenom obecný pohled, co by se tak asi dalo domů přivést. Jo, asi kolik? 12:30. Budeme směle pokračovat za hodinku oběd a uvidíme, jak dál. Tak popojeli jsme z toku asi 10 kilometrů, myslím, že víc ne, a dostali jsme se na vyhlídkovou plošinu nad řekou Tanana, což je řeka, kolem které jsme sem de facto přijeli. Je tady udělané úplně úžasné turistické centrum. Ten domeček na začátku nebyl informační centrum, a byly to naprosto luxusní záchody na de facto skoro opuštěném místě. Tak se sem jdeme podívat, co nám píšou o řece Tanana. Tak jsme zjistili, že místo samotné je zajímavé tím, že tady stával starý most, který byl poničen zemětřesením v roce 2004. Tady stojíme na jeho jednom konci, tamhle na druhém konci je vidět jeho druhý konec. Vpravo je silnice, po které jsme sem teďka přijeli a za chvilku jsme zastavili, aby jsme se sem šli podívat. Tady jsou vidět zbytky konstrukce. A hlavně tady stojí část ocelové konstrukce z původního mostu. Jinak je zajímavé, že Tady stavili americká armáda. jo. A byl zrecyklovaný z jiných mostů. Tady máme nádherný výhled z vyhlídky. Proti sluníčku sice, ale Budeš mít fotku, pak můžeš dát doma ticho do Prahy. i tak je to dobré. Tak v 15:30 místního času jsme dorazili ke dobrý pohodě, značce Entering Canada. A jsme zvědaví, kde nám prolustrujou ty baťohy, protože cestou tam zatím bez problémů. Tak se nám výrazně zhoršila i cesta. Tady povídám do kamery. Jsme je odkouřili teda. A oni nás. Já nás teda pořádně, to je nevýhoda druhýho auta. Jedeme po štěrkové cestě. Já si všechno poznamenávám ty výhody, víš, já říkám, prostě A výhoda druhého auta je, že vidíme, na to by správná divočina. to je takový cestovatelská zkušenost. Tak dojíždíme na kanadskou hranici. To je Celnici zabrali. teda samozřejmě. Smíš fotit, ne? No, Jaborový to je list. přesně ta odbočka, jak jsme jeli tam po té dálnici, před tím Tetlinem byla do toho do Bostonu těch pár kilometrů. No. Se nesmí fotit, ne? To jsem to udělal rychle. Uvidíme, jak projdeme. Po krátkém trápení na hranici, kdy nám nakonec akorát zkontrolovali pasy a přeškrtli vízum, jsme dorazili do nejzápadnější
oblasti obydlené, respektive do nejzápadnější kanadské osady Beaver Creeku, velmi známé z románů a filmů. Po téhle silnici jsme přijeli, už jsme stihli odlovit kešku, můžeme se podívat do informačního centra tady po levé ruce. Když budeme pokračovat, tady stojí naše dva vozy, tamhle dole vyrábíme piknik a po pravé straně Health Centrum, to znamená nějaká místní poliklinika, pár domečků, hostely a to je všechno. Signál z mobilu veškerý, žádný. Tak uvidíme, jak to bude dál. Třeba to bude lepší, ale třeba taky ne. Počasí hezký, máme přibližně asi po 4. hodině. Pokračujeme směrem na Fairbanks, kde by ideálně bylo dneska nocovat poblíž, ale je to ještě pořád asi 400 km, takže to nevypadá příliš valně. Dítě, otvoríš auto? Skupina je po svačině a asi pokračujeme dále do kanadského vnitrozemí. Hezky, když se říká, že když se ti zdá, že kam na kouři, máš jít z místnosti ven, aby si zjistil, že dávají teplo. Tak ještě jsme se zastavili v místním visitors centru, protože někdy nabízejí kafe, už jsme si poměrně zvykli, ale tady mají navíc ještě koláč, což si myslím, že po tom, co se na něj vrhne 11 lidí, příliš nezbyde, ale uvidíme. Zdá se, že budeme přestávat vařit asi od této chvíli. Když jsme z Beaver Creeku vyrazili po Aljaška Highway směrem na Whitehorse, ne na to druhé, jak jsem si zase nepamatuju, říkal předtím. Fairbanks jasně nešpatně, takže na Whitehorse a máme krásný itinerář cesty. Viděli jsme spoustu zajímavých informací a teďka jsme na 61. kilometru, 38. míli Coyden River Fishing Lodge, kde je naprosto typická zastávka na dálnici. Takový zvláštní bordel a to, co jsem filmoval už předtím, stanice občerstvení, obrovský satelit a typická benzínová čerpací stanice. Ještě musíme zmínit, že jsme v Beaver Creeku na informacích Visitor Center dostali Yukon Gold Explorer Passport, což je pas, do kterého se sbírají razítka. Máme už jedno právě z Beaver Creeku a po nazbírání 10 razítek dostaneme nějak 2uncový kousek zlata na památku. Kdybychom jich nazbírali 20, což asi nedáme, tak bychom jich dostali, bychom dostali 5uncový, ale protože jich je jenom ve Whitehorse asi fakt 10, tak bychom to měli zvládnout a chystáme se na to, máme 11 pasů, tak si odvezeme kus zlata. Medvědi nevědí, že turisti nemají zbraně, až jednou procitnou, počíhají si někde na ně. V Výpravě, v Doubravě, malý grizzly ukáže se, turisté zajisté rozutíkají se po lese. Na pěšině zbydou po nich tranzistoráky a dívčí dřeváky a drahé foťáky. Medvědi je v městě vymění za zlaťáky, za ty si koupí maliny med a sladé buráky. Medvědi nevědí, že turisti nemají zbraně, až jednou procitnou, počíhají si někde na ně. V Výpravě, v Doubravě, malý grizzly ukáže se, turisté zajisté rozutíkají se po lese. Jsme asi 10 km od Medvěda, našli jsme nádherný zrcadlový jezero se štíty hor. Je podvečer asi 7 hodin a pokračujeme směrem na Destruction Bay.
Máme zatím kopcem je schovaný Mount Logan, nejvyšší hora Kanady, ale to jsme bohužel přejeli. A jsou tu komáři. Tak jsme se po medvědech přilížili do Burwash Landingu. Hrozně moc komárů všude opět. Stojíme před muzeem, kde jsme měli dostat teoreticky první razítko, ale bohužel je pozdě, asi kolem 8 hodiny večer, kde se jdeme akorát podívat a budeme muset nechat všechny razítka do White Horse. Je tady zase komárů úplně nepočítaně. Tak za muzeem je takovýhle nějaký malý skanzen. Zajímavá je tato budova uprostřed, komár. Jsme se dozvěděli, že jsou takhle vyvýšený kvůli medvědům, dávali se do toho zásoby, aby se medvědi nedostali. Samozřejmě, že se odstavoval žebřík. A ještě dále za muzeem jsme našli katolický kostelík dřevěný. A zase komáři, to je hrozný, to je hrozný. Když se podíváme takhle doleva, tady je fara, možná, mě jede přejet auto, musíme ustoupit. A tamhle zjevně po zkušenostech mají zcela novou hasičskou stanici. A samozřejmě nemůžeme zapomenout úplně na druhé straně. Před muzeem je údajně největší zlatokopenecká pánev vůbec. Tady máme tátu pro porovnání velikosti. A stále všude přítomní komáři. Tak objevili jsme nakonec Cottonwood Playground. Jo. A narychlo budujeme 4 stany na vybraném místě. Je asi kolem 10. hodiny. Spíme těsně pod cedulí Nakrmte medvědy. A jsme zvědaví, jaký to bude. Takže to vypadá velmi zajímavě. Je ta druhá, tohle? Tam už jedna je, ne? Takhle na kříž proti této musí vejít. Právě, kde je? Takhle, tam z boku. Úplně nejlepší pohled. Se vaří jídlo. A starové městečko je dokonáno. Máme naprosto luxusní stan i s okrasnými keříky. A nutno dodat, že jako kempovací místo je tady naprosto luxusní. Takovej 4hvězdičkový kemp. Ještě by to chtělo automatické rozstřikování proti komářích prostředků. Tak jsme dali povinného panáka, teď jsem se šel podívat na břeh toho jezera, nepamatuju si jméno, ale je to tady úplně úžasné. Jo, já vím, no, ale to tam neponesem. Tady je nádherný výhled na zapadající slunce a dále hory. No akorát ty mračna komárů jsou teda čím dál tím větší, tak uvidíme, jak vůbec přežijeme večeři a třeba se to nakonec nějak usadí. Co jste? Jo, začalo to utíkat. Což je vidět na stole už. Koukám, tady to taky utíká, ano. Místo pomoci filmuju. Výborně. Což je samozřejmě neméně důležité. Dokumentace. Přibylo tam spousta komárů. Koukám. Ale jak je tady méně lidí, tak je tu méně komárů. Moskyto těstoviny.